V den, kdy matka řekla, takovou si můj syn brát nebude. Držela jsem v ruce malou kabelku a usmívala se. O hodinu později jsem uviděla fotku v rámu a pochopila, že nejde o svatbu, ale o kontrolu. Do Brna jsme přijeli vlakem pozdě odpoledne. Když se začalo stmívat už po 4. Adam seděl vedle mě a celou cestu si rovnal manžetu košile. Jakoby tím mohl srovnat i nervozitu. Mě vibroval telefon jen jednou. Zpráva od Evy. Dýchej. A hlavně se nepodceňuj. Ovoz. Schválně jsem si vzala tmavé šaty. Obyčejné ploché boty a malé náušnice. Adam před pár dny řekl, že jeho máma hodně řeší dojem. Neptal se mě, co chci já. Jen dodal, bude lepší, když budeš nenápadná. Přikývla jsem a v hlavě si to uložila jako poznámku. Nenápadná znamená snadno posouditelná. Jejich dům na okraji města působil jako katalog. Adam stiskl kliku dřív, než jsem stihla doříct, že se mi nechce hrát žádnou roli. Dveře otevřela jeho matka. Úsměv měla přesný. Oči jako váha. Tak ty si ta, řekla a na okamžik se zarazila. Jakoby zvažovala, jestli moje jméno stojí za vyslovení. Pojď dál. Aras. Všechno bylo naleštěné a tiché. Adam se narovnal a zjemnil hlas. Mami. To je Tereza. Eva. Jeho matka si mě prohlédla pomalu. Od bot až po náušnice. Z Prahy ne. Že? Zeptala se. Ano. Řekla jsem. A pracuješ? Pokračovala. Jakoby odškrtávala kolonky. V technologiích. Odpověděla jsem klidně. Byla to pravda. Jen necelá. Naučila jsem se od babičky, že lidé poslouchají úplně jinak. Když si myslí, že jim nemáš co nabídnout. A já jsem ten večer potřebovala slyšet, jak zní jejich pravda. V obýváku už seděla Adamova sestra. Šárka vypadala, jako by se narodila s jistotou v páteři. Usmála se. Ale nedočkala jsem se tepla. To je všechno, pronesla a ukázala očima na moji kabelku. Já myslela, že Pražáci jsou jiní. Etriezovnu. Adam se zasmál krátce a nervózně. Neřekl nic na mou obranu. Jen mi položil ruku na záda. Sotva znatelně. Jako upozornění. Abych se držela v mezích. U stolu se mluvilo o známých. O firmách. O tom, kdo s kým umí jednat. O mně se mluvilo kolem. Ne se mnou. Když jsem odpověděla, nastalo malé ticho. Jakoby si ověřovali, jestli má smysl pokračovat. A když matka utrousila, dneska si každá myslí, že práce u počítače je práce. Adam sklopil oči k talíři. V polovině večeře zaznělo jméno, které změnilo vzduch v místnosti. Viktorie. Řekla Šárka lehce. Ta by sem zapadla. Byla vždycky elegantní. Ejt tvá. Adam na vteřinu stuhl. Tak malé stuhnutí, které si všimne jen někdo, kdo hledá vzorce. Jeho matka se spokojeně napila. No, to byla jiná liga. Dodala. Usmála jsem se. Zní působivě. Řekla jsem a nechala větu viset. Šárka zamrkala. Vyvedená z rovnováhy. Adam mlčel. To mlčení ve mně něco posunulo. Najednou mi došlo, že tohle není jen test rodiny. Je to test jeho. Po večeři mě matka poslala do chodby pro svíčky. Šla jsem pomalu. Prsty přejely po rámu jedné fotografie. A tam, v řadě pečlivě vybraných snímků, stál Adam vedle tmavovlasé ženy.
Její ruka se mu opírala o předloktí tak samozřejmě. Jako by tam patřila. V tu chvíli jsem zaslechla své jméno. A také slovo dočasná. Zůstala jsem stát mezi dveřmi a chlad mi vystoupal až ke krku. Z kuchyně se ozýval tlumený smích a cinknutí sklenic. Ale v chodbě bylo ticho, které umělo bolet. Vzadu někdo pootevřel dveře a hlas matky se změnil. Už nebyl zdvořilý. Nechtěla jsem poslouchat. Přesto jsem se nepohnula. Stála jsem tam s knotem svíčky v ruce a čekala na větu, která všechno pojmenuje. Pokud si někdy vešel do místnosti a cítil, že tě někdo zhodnotil dřív, než si promluvil, možná pochopíš, proč jsem tehdy neodešla hned. Ještě jsem potřebovala slyšet zbytek. Celý život jsem si myslela, že mlčení je slabost. Že ten, kdo nemluví, prohrává. Ale když jsem tam stála v chodbě domu Novotných, se svíčkou v ruce a cizím jménem v hlavě, došlo mi, že mlčení může být i nástroj. Ne na obranu, na pozorování. Neodešla jsem. Vrátila jsem se ke stolu. Položila svíčky doprostřed a posadila se zpátky na své místo. Jako by se nic nestalo. Adam se na mě krátce podíval. Možná si všiml, že jsem bledší. Nic se ale nezeptal. To ticho mezi námi bylo hlasitější než všechny poznámky jeho matky. Ten večer jsem pochopila, že tohle není první situace, kdy jsem byla podceněná. Jen první. Kdy jsem se rozhodla ji neukončit hned. Vzpomněla jsem si na babičku. Na její malý byt v paneláku, kde bylo vždycky teplo a kde se nikdy nemluvilo o penězích. Nosila pořád stejné kabáty. Chodila nakupovat do obyčejných obchodů a vařila jednoduchá jídla. Když jsem byla mladší, trochu jsem se za to styděla. Chtěla jsem víc. Rychleji? Hlasitěji. Ona se jen usmála a řekla, lidi ti ukážou pravdu ve chvíli, kdy si myslí, že ji nepotřebuješ slyšet. Arima. Tehdy jsem nechápala, co tím myslí. Pochopila jsem to až po její smrti. Když se ukázalo, že celý život investovala. Stavěla malé věci. Prodávala je ve správný čas a pak znovu mlčela. Ne proto, že by se bála. Proto, že si vybrala klid. Ten princip jsem si vzala s sebou i do vztahů. Když jsem poznala Adama, neříkala jsem všechno hned. Řekla jsem pravdu. Ale ne celou. Pracuji v technologiích. Ano. Mám zodpovědnost. Ano. Víc se neptal. Zbytek si domyslel sám a já ho neopravila. Ne proto, že bych se schovávala, ale proto, že jsem chtěla slyšet, jak se ke mně bude chovat, když si bude myslet, že jsem obyčejná. Ten večer u jeho rodičů mi odpověděl. Matka se ke mně chovala slušně, ale nikdy se nezeptala na to, co mě baví, co dělám po práci, co považuji za důležité. Zajímalo ji, odkud jsem, koho znám a jestli se umím přizpůsobit. Šárka byla otevřenější, ale jen v tom, že se nesnažila skrývat pohrdání. Adam byl někde mezi. Nekrutý, nezlý, jen tichý. A to ticho začalo bolet víc než otevřená urážka. Když jsme pozdě večer odcházeli, objala mě jeho matka krátce a pevně. Jako by tím uzavírala obchod. Uvidíme se brzy. Řekla. Neznělo to jako pozvání. Spíš jako rozhodnutí. Ve vlaku zpátky Adam mluvil o ničem. O práci. O počasí. O tom, že to vlastně dopadlo dobře. Nezmínil Viktorii.
Nezmínil své mlčení. Nezeptal se. Jak mi bylo? Seděla jsem u okna a sledovala tmu za sklem. V hlavě jsem si přehrávala jedinou větu, kterou jsem slyšela v chodbě. Dočasná. Druhý den jsem se probudila ve svém bytě v Praze s pocitem zvláštní jasnosti. Nebyla to bolest. Spíš soustředění. Jako když se díváte na systém a najednou vidíte vzorec, který jste předtím přehlíželi. Adam nebyl problém sám o sobě. Problém byl v tom, kým se stával, když stál vedle své rodiny. Několik dní jsem byla přesně taková, jakou mě znali. Odpovídala jsem na zprávy. Usmívala se do telefonu. Plánovala další návštěvu. Nehrála jsem roli. Jen jsem ji nepřerušila. Mezitím jsem si začala všímat drobností. Způsobu, jakým Adam odkládal telefon displejem dolů. Jak mluvil o budoucnosti. Ale nikdy nepoužil mi. Když zmínil rozhodnutí, jak rychle měnil téma. Kdykoliv se objevilo jméno, které do našeho příběhu nepatřilo. Věděla jsem, že bych se ho mohla zeptat přímo. Donutit ho vysvětlovat. Omlouvat se. Možná lhát. Ale to by mi dalo jen slova. A já už jsem věděla, že slova v téhle rodině nic neznamenají. Rozhodla jsem se proto pro stejnou strategii, jakou mě naučila babička. Zůstanu klidná. Budu naslouchat. A nechám je věřit, že mě mají přečtenou. Protože pokud se někde měla ukázat pravda, nebude to v hádce. Bude to ve chvíli, kdy si budou myslet, že jsem příliš naivní, abych ji pochopila. A přesně tam jsem se chystala dojít. Další setkání přišlo dřív, než jsem čekala. Adam zavolal 3 dny po návratu a řekl, že jeho rodiče by nás rádi pozvali na společný oběd. Neptal se, jestli chci? Řekl to tak, jako by šlo o přirozený krok. Pokračování něčeho, co už bylo rozhodnuto. Souhlasila jsem. Ne proto, že bych se těšila, ale proto, že jsem cítila, že první trhlina se ještě neotevřela celá. Oběd se konal v restauraci na okraji Brna. Takové té, kde je všechno dostatečně drahé, aby to působilo seriózně. Ale ne natolik, aby to vyčnívalo. U stolu už seděla Adamova matka a Šárka. Jeho otec přišel později. Tiše. S omluvným úsměvem, který nic nevysvětloval. Všichni se tvářili přívětivěji než minule. A právě to mě zneklidnilo. Tak jak se zaklimatizovala. Zeptala se matka a položila si kabelku na klíň. Jakoby tím vymezila prostor. Brno není Praha. Ila různě. Je jiné? Odpověděla jsem. Ale má své tempo. A bliblít. Přikývla. Spokojená s odpovědí, která nic neslibovala. Šárka si objednala víno a podívala se na mě. Adam říkal, že pracuješ z domova. To musí být pohodlné. Člověk má spoustu času. Asi to Kristek tu. Ten důraz na slovo čas nebyl náhodný. Usmála jsem se. Záleží na dnech. Iktagáziv. Adam se vložil do hovoru. Začal mluvit o zakázkách a plánech firmy. Mluvil rychleji než obvykle. Jakoby vyplňoval prostor, který by jinak mohl být nebezpečný. Jeho matka ho nechala. Jen občas přikývla. Šárka se opřela a poslouchala. Ale její pozornost se ke mně vracela pokaždé, když padla zmínka o budoucnosti. A svatba? Zeptala se náhle. Máte už nějakou představu? Adam se na mě podíval. Byl to ten druh pohledu, který říká,
Řekni něco správného. Něco jednoduchého. Zatím nevůz. Odpověděla jsem. Necháváme to otevřené. I pro ktezi. Matka se lehce pousmála. Některé věci je lepší mít jasně dané. Zvlášť když jde o rodinu. Arkán. To slovo zaznělo jako upozornění. Rodina. Ne my. Ne já a Adam. Jen struktura, do které se očekávalo, že zapadnu. Během oběda jsem si začala všímat drobných přesunů. Jak se téma stočilo pokaždé. Když jsem promluvila víc než jednou větou. Jak Adam reagoval na poznámky své sestry rychleji než na moje. Jak se o mně mluvilo v budoucím čase. Jako o proměnné. Ne o člověku. Viktorie by si s tímhle poradila. Pronesla Šárka. Když se řešila organizace nějaké firemní akce. Řekla to mimoděk. Ale její pohled se na mě na okamžik zastavil. Adam stuhl. Jen na vteřinu. Pak se zasmál a řekl, že každý má jiné silné stránky. Neřekl. Jaké jsou ty moje? Jeho matka se napila vody a dodala. Byla vždycky velmi reprezentativní. Exerderen. V té chvíli jsem si uvědomila, že nejde o minulost. Jde o měřítko. O to, kdo se hodí do jejich obrazu a kdo ne. A že Adam ten obraz zná velmi dobře. Když jsme odcházeli, Adam se snažil být pozorný. Otevřel mi dveře. Zeptal se, jestli jsem v pořádku. Přikývla jsem. Byla jsem v pořádku. Jen jsem byla o krok dál než on. Cestou zpátky mlčel víc než obvykle. Pak se nadechl a řekl, víš, oni to nemyslí špatně. Jen chtějí mít jistotu. RCH. O čem? Zeptala jsem se. Chvíli hledal slova. Že všechno bude fungovat. Ankuptázi? Neřekl, že budeme šťastní. Neřekl, že tě respektují. Jen fungovat. Jako systém. A v tu chvíli se mi všechno spojilo. Ten večer. Když Adam usnul. Jsem seděla v kuchyni a dívala se na jeho telefon položený displejem dolů na stole. Nepotřebovala jsem ho zvedat. Stačilo mi vědět, že tam leží. Že některé věci se skrývají samy. Když jim k tomu dáte prostor. Otevřela jsem notebook a jen tak. Ze zvyku. Začala zapisovat poznámky. Neobvinění. Nedomněnky. Jen fakta. Jména. Reakce. Ticho. Vzorce. Poprvé jsem si připustila myšlenku, která mě zároveň uklidnila i vyděsila. Možná nejsem problémem já. Možná jsem jen překážkou v plánu, který byl vytvořen dávno přede mnou. A pokud je to pravda, pak se dřív nebo později ukáže, kam mě v tom plánu chtějí zařadit. Do Brna jsme se vrátili o týden později. Adam říkal, že je to jen na jednu noc. Že se musí domluvit detaily kolem firmy a že jeho máma chce něco dořešit. Ta slova zněla neškodně. Ale já už jsem věděla, že v té rodině se věci neřeší. Tam se nastavují. Dům byl tentokrát hlučnější. Nesmíchem. Spíš pohybem. Dveře se zavíraly. Kroky se míjely. Někdo mluvil do telefonu v jiné místnosti. Všechno působilo jako dobře sehraná rutina. Adam se rychle převlékl a zmizel v pracovně s otcem. Já zůstala v kuchyni s jeho matkou. Nabídla mi čaj. Posadila mě ke stolu a začala mluvit o počasí. O cestách. O tom, jak je náročné udržet rodinu pohromadě. Člověk musí někdy obětovat pohodlí. Řekla a položila lžičku vedle hrnku přesně do osy. A pochopit, že ne všechno je o pocitech. Zityr.
Přikývla jsem. Nebyl to souhlas. Byla to pozornost. Večeře proběhla klidně. Až podezřele klidně. Šárka byla vstřícnější než minule. Adam mluvil málo a díval se často na hodinky. Když matka navrhla, že se přesuneme do obýváku. Cítila jsem v tom změnu rytmu. Jako když se v hudbě blíží refrén. Po chvíli mě požádala, abych jí pomohla přinést dezert z chodby. Šla jsem první. V domě bylo přítmí a ticho, které pohlcovalo kroky. Zastavila jsem se u skříně. Když jsem zaslechla své jméno. Ne nahlas. Spíš tak, jak se říkají věci, o kterých se nemá vědět. Nemůžeme to takhle nechat, řekla matka. Její hlas byl jiný než u stolu. Tvrdší. Trvá to už moc dlouho. Arisetáris nefári. Šárka odpověděla tiše. Ale ostře. Já vím. Ale Adam se k ní připoutal. To byla chyba. Eludik. Zůstala jsem stát. Dezert jsem držela v ruce a počítala jsem vteřiny. Měla jsem odejít. Věděla jsem to. Ale něco ve mně se rozhodlo zůstat. Viktorie je pořád volná. Pokračovala Šárka. A její rodina čeká. Dohoda s nimi není jen o prestiži. Bez toho spojení to letos neudržíme. Inatka znevá. Adam to chápe. Řekla matka. Říkal, že si nechá otevřené možnosti. Aton crazy, aton crazy, aton crazy, aton crazy. Možnosti. To slovo se ve mně usadilo jako studený kámen. Takže zásnuby? Zeptala se Šárka. Jen na oko von. Odpověděla matka. Až se to vyřeší. Najdeme způsob. Jak to ukončit? Klidně potichu. Ta holka je dost naivní. Bude vděčná za cokoliv. Reed. Slyšela jsem vlastní dech. Pomalu. Pravidelně. Všechno do sebe zapadlo. Mlčení. Srovnávání. Adamova nejistota. Viktorie jako měřítko. Ne jako vzpomínka. Nebyla jsem nedorozumění. Byla jsem strategie. Ustoupila jsem o krok zpátky. Než jsem si uvědomila, že se mi třesou ruce. Položila jsem talíř na komodu a vrátila se do obýváku s prázdnýma rukama. Nikdo si ničeho nevšiml. Adam se na mě usmál. Ten úsměv byl cvičený. Stejný, jaký používal, když mluvil o budoucnosti, která nebyla společná. Později, když matka požádala Adama, aby si s ní na chvíli promluvil. Zůstala jsem sama. Seděla jsem na pohovce a dívala se na stěnu plnou fotografií. Výročí. Dovolené. Úspěchy. Všechny tváře byly otočené k objektivu. Nikde nebyla spontánnost. Jen obraz. Adam se vrátil s vážnou tváří. Vzal mě za ruku a řekl, že by mi chtěl něco navrhnout. Mluvil o tlaku. O očekáváních. O tom, že jeho rodina to nemyslí špatně. Pak poklekl. Prsten se zaleskl v tlumeném světle. Viděla jsem drobnosti, které by si jiný nevšiml. Kámen nebyl úplně čistý. Osazení lehce křivé. Dokonalý symbol okamžiku, který měl být velký. Ale byl jen přesný. Vezmeš si mě? Zeptal se. Podívala jsem se mu do očí a hledala pravdu. Našla jsem plán. A také něco jiného. Čas. Pokud řeknu ne, budu překážka. Pokud řeknu ano, budu uvnitř. Budu slyšet víc. Uvidím víc. Řekla jsem ano. Místností se rozlil potlesk. Matka si oddychla. Šárka se usmála spokojeně.
Jakoby se potvrdil výsledek, který očekávala. Adam mi navlékl prsten a políbil ruku. Nikdo si nevšiml, že můj úsměv zůstal jen na rtech. Ten večer jsem nebrečela. Nezlomila jsem se. Jen jsem si v hlavě otevřela nový soubor. Bez emocí. Bez výčitek. S jediným cílem – pochopit celý systém. Protože když už jsem byla součástí jejich plánu, rozhodla jsem se, že ho uvidím až do konce. Zásnubní večírek se konal o 3 týdny později. Dost času na to, aby se věci navenek ustálily. A zároveň dost krátká doba na to, aby někdo čekal komplikace. Dům Novotných se proměnil. Zahrada byla zakrytá bílým stanem. Světla visela nízko a hudba hrála tiše. Přesně tak. Aby nikoho nerušila. Ale aby vyplnila ticho, které se v té rodině objevovalo pokaždé, když bylo třeba něco neříct. Přijela jsem stejným autem jako vždy. Ne proto, že bych neměla jiné, ale proto, že příběh, který o mě vyprávěli, potřeboval konzistenci. Komorník zaváhal. Než mi vzal klíčky, nechala jsem ho váhat. Uvnitř se rozhovory na okamžik zpomalily. Ne proto, že bych vstoupila okázale, ale proto, že něco nesedělo. Lidé čekali někoho jiného. Někoho menšího. Oblékla jsem si šaty, které nebyly drahé, ale byly přesné. Padly mi. Vlasy jsem měla rozpuštěné. Make-up jednoduchý. Nešlo o proměnu. Šlo o návrat k sobě. Adam mě uviděl hned. V jeho očích se objevilo krátké zaváhání. Vypadáš jinak, řekl. Vypadám jako já. Odpověděla jsem. Ivana Novotná stála uprostřed stanu a vítala hosty. Když mě spatřila, její úsměv se na zlomek vteřiny zpozdil. Pak se znovu složil. Všechno bylo připravené. Partneři. Známí. Lidé. Jejichž názor měl váhu. Přesně ti, kvůli kterým bylo potřeba mít věci pod kontrolou. Když Ivana vystoupila na malé pódium, hudba utichla. Mluvila o rodině. O kontinuitě. O budoucnosti. O hodnotách, které se předávají dál. Pak zavolala Adama. A nakonec řekla mé jméno. Ten okamžik byl tichý. Všichni se otočili. Přistoupila jsem k ní a vzala si mikrofon. Ivana mi ho podala s lehkým stiskem. Jako varování. Usmála jsem se. Ne na ni. Na místnost. Když jsem se s vaší rodinou poprvé setkala. Začala jsem. Udělala jsem jedno rozhodnutí. Neopravovat domněnky. Nechat lidi věřit tomu, co si o mě sami vytvoří. Arzány. V sále se pohnulo pár hlav. Adam zbledl. Chtěla jsem vidět, jak se chováte k ženě, o které si myslíte, že vám nemá co nabídnout. Pokračovala jsem klidně. A viděla jsem hodněnci. Eros. Mluvila jsem pomalu. Popsala jsem první večeři. Ticho. Srovnávání. Jméno, které zaznělo mezi chody. Nedramaticky. Věcně. Pak jsem se nadechla a řekla, že jsem slyšela rozhovor v chodbě. Slova o dočasnosti. O plánu. O možnostech. Šepot se rozšířil stanem jako vlna. Zvedla jsem telefon, abych si byla jistá, že si nic nenamlouvám. Řekla jsem. Ověřila jsem si fakta. Esalurut. Ukázala jsem fotografii. Adam a Viktorie v restauraci. Ruce na stole. Blízkost, kterou nelze vysvětlit jako náhodu.
Adam ke mně udělal krok. Ustoupila jsem. Pak jsem se podívala blíž na věci, o kterých se nemluvilo nahlas. Dodala jsem. Na smlouvy, převody, závazky. Druhý SSE. Tomáš Riedl vystoupil z davu. Podal složku muži, který stál příliš blízko Ivany a příliš klidně. Bylo v ní všechno, co se nemělo číst veřejně. Neříkám to proto, abych někoho ponížila. Řekla jsem a sundala prsten z prstu. Říkám to proto, že si neberu rodinu, která zaměňuje lásku za strategii. Ad Kling. Vložila jsem prsten Adamovi do dlaně. Byl studený. Stejně jako jeho mlčení. Položila jsem mikrofon a sestoupila z pódia. Nikdo mě nezastavil. Lidé se rozestoupili. Jakoby instinktivně chápali, že tenhle okamžik má svůj konec. Za mnou se ozvaly hlasy. Ivana se snažila mluvit. Šárčin smích se zlomil. Adam řekl mé jméno. Neotočila jsem se, když jsem vyšla ven. Vzduch byl chladný a čistý. Poprvé po dlouhé době jsem se nadechla bez tíhy. Neodcházela jsem vítězně. Odcházela jsem svobodně. A to stačilo. Nevěděla jsem, jak dlouho jsem stála venku. Možná pár minut. Možná déle. Čas se po takových okamžicích chová jinak. Telefon v kapse vibroval. Ale nevytáhla jsem ho. Chtěla jsem slyšet vlastní dech. Necizí vysvětlení. Teprve když se dveře stanu otevřely a do zahrady se rozlil šum hlasů. Pochopila jsem, že hra uvnitř ještě neskončila. Jen změnila tón. Adam vyšel jako první. Neběžel. Nevolal. Šel rychle. S hlavou lehce skloněnou. Jakoby už dopředu věděl, že tohle nebude rozhovor, který by mohl vyhrát. Zastavil se pár kroků ode mě. Prosím, řekl tiše. Potřebuju s tebou mluvit. Axet Káven. Mluví. Odpověděla jsem. Nadechl se. Byl jsem pod tlakem. Ty to nechápeš. Máma, rodina, firma. Rozumím. Přerušila jsem ho klidně. Jen jsem nebyla součástí rozhodování. Byla jsem součástí řešení. Izbejzbejz vytrázně. To slovo ho zasáhlo víc než všechno předtím. Řešení. Ne žena. Ne partnerka. Přikývl. Jakoby si to v hlavě teprve skládal. Já jsem tě měl rád. Řekl po chvíli. Pořád mám. Ale věd. Podívala jsem se na něj. Mít rád nestačí. Když mlčíš ve chvíli, kdy se o mě rozhoduje. Ankast. Chtěl něco dodat. Ale v tu chvíli vyšla z domu jeho matka. Ivana Novotná už neměla potřebu působit klidně. Její hlas byl ostrý. Kroky pevné. Zastavila se naproti mě. Aniž by se na Adama podívala. Tohle bylo naprosto nevhodné. Řekla. Zničila si večer. A poškodila si lidi, kteří nic neudělali. Ed. Řekla jsem pravdu. Odpověděla jsem. Pravda je relativní. Odsekla. To, co se řeší doma, se nevytahuje před cizími. Átel. Byla jsem cizí. Řekla jsem tiše. A přesto se o mě rozhodovalo. Dizestri minuskád. Na okamžik zaváhala. Jen na zlomek vteřiny. Pak se znovu narovnala. Myslela jsem, že budeš vděčná. Že pochopíš. Že takhle to prostě chodí. Ej. Možná chodí. Řekla jsem. Ale beze mě. Is Ikáry. Šárka se objevila za ní. Už se neusmívala. Její hlas byl naléhavější. Měkčí.
Ale o to nebezpečnější. Tohle se dá ještě uklidit. Stačí, když se nebudeš dál vyjadřovat. Lidi zapomenou. My to vysvětlíme. Elvinze. Vysvětlíte co? Zeptala jsem se. Že jsi byla emocionální. Řekla bez zaváhání. Že ses neudržela. To se stává. Oro. Pochopila jsem. Nešlo o pravdu. Šlo o kontrolu příběhu. Ne. Odpověděla jsem. Bylo to poprvé ten večer, kdy jsem zvýšila hlas. Nekřikem. Jasností. Nebudu se podílet na tom, aby se ze mě stala poznámka pod čarou. Vyrud. Adam se nadechl. Jako by chtěl protestovat. Ale Ivana ho umlčela pohledem. Jestli odejdeš, řekla ke mně. Bude to mít následky. Esgadu Frozi. Už má. Odpověděla jsem. Vzala jsem kabelku a otočila se. Tentokrát mě nezastavili. Ne proto, že by nechtěli, ale proto, že už nevěděli. Jak? Kontrola funguje jen do chvíle, než ji někdo odmítne. Odjela jsem ještě té noci. Praha byla tichá. Ulice prázdné. Byt mě přivítal světlem, které jsem nechala rozsvícené ráno. Sedla jsem si ke stolu a sundala prsten, který tam už nebyl. Ten prázdný otisk na prstu mě nepolekal. Připomněl mi, že některé věci mizí rychleji než jiné. Telefon jsem zapnula až ráno. Zprávy přišly. Od Adama. Dlouhé. Omluvné. Vysvětlující. Odpověděla jsem jen jednou. Rozhodla jsem se odejít. Prosím. Respektuj to. Extreste. Extreste. Pak jsem telefon položila displejem dolů. Tentokrát já. Ne proto, že bych chtěla skrývat, ale proto, že jsem už všechno viděla. První dny po zásnubním večírku byly zvláštně tiché. Ne takové to ticho, které vás tlačí do kouta, ale jiné. Rozprostřené. Skoro opatrné. Praha se nezměnila. Tramvaje jezdily dál. Lidé spěchali do práce. Kavárny se otevíraly ve stejnou hodinu. Jen já jsem se pohybovala pomaleji. Jako bych si znovu zvykala na vlastní tempo. Adam psal hned druhý den. Dlouhá zpráva. Rozdělená do odstavců. Plná vysvětlení. Psalo se v ní o tlaku. O strachu. O tom, že se všechno zvrtlo. Četla jsem ji jednou. Nevracela jsem se k ní. Odpověděla jsem stručně. Bez výčitek. Bez emocí. Ne proto, že bych je necítila. Ale proto, že už nebyly určené jemu. Další den přišla zpráva druhá. Kratší. Naléhavější. Pak třetí. Telefon jsem nechala ležet na stole. Displejem dolů. Ten jednoduchý pohyb měl v sobě víc klidu. Než jsem čekala, uvědomila jsem si, že poprvé po dlouhé době nereaguji automaticky. Nehasím cizí nejistotu. Nevyrovnávám cizí očekávání. Šla jsem do práce. Otevřela notebook. Ponořila se do úkolů, které měly jasná pravidla a předvídatelné důsledky. V systémech, které jsem navrhovala, dávalo všechno smysl. Když se něco pokazilo, existoval důvod a řešení. Bez rodinných strategií. Bez tichých dohod. Večer mi zavolala Eva. Neptala se hned. Jen mlčela na druhém konci. Dokud jsem neřekla, že jsem doma. Tak co? Zeptala se pak. Odešla jsem. Odpověděla jsem.
Nevykládala jsem detaily. Nebylo to potřeba. Eva jen řekla: dobře. A v tom slově bylo víc podpory než ve všech omluvách, které mi Adam poslal. O víkendu jsem si uklidila byt. Nehorečně. Nespotřeby něco vymazat. Spíš pomalu. Systematicky. Věci jsem brala do ruky a rozhodovala se. Jestli patří do mého života teď. Nebo už ne. Krabice s drobnostmi od Adama šla stranou. Ne do koše. Jen mimo dohled. Některé kapitoly se nezavírají bouchnutím dveří, ale tichým odložením. Z Brna přišla ještě jedna zpráva. Ne od Adama. Od jeho matky. Krátká. Formální. Psala o nedorozumění. O emocích. O tom, že věci mohly zůstat mezi 4 stěnami. Četla jsem ji 2krát. Pak jsem ji smazala. Odpověď by jen otevřela prostor, který jsem se rozhodla zavřít. Uvědomila jsem si, že to nejtěžší už se stalo. Ne ten večer ve stanu. Ne veřejná slova, ale rozhodnutí nepřijmout vysvětlení, která přicházejí až poté, co je všechno řečeno nahlas. Jedno odpoledne jsem se prošla po nábřeží. Vltava tekla klidně. Jako by si ničeho nevšimla. Sedla jsem si na lavičku a pozorovala lidi kolem. Páry, které spolu mlčely bez napětí. Jednotlivce, kteří šli sami a přesto působili pevně. Došlo mi, že samota a osamělost nejsou totéž. A že jsem si právě vybrala to první. Adam napsal ještě jednou. Krátce. Zeptal se, jestli se můžeme sejít a v klidu si promluvit. Podívala jsem se na tu větu dlouho. Pak jsem telefon odložila a šla si uvařit čaj. Když jsem se vrátila, odpověď už byla jasná. Nenapsala jsem nic. Ne jako trest, jako rozhodnutí. Někdy totiž největší hranice není ta, kterou vyslovíte nahlas, ale ta, za kterou už nikoho nepustíte. Ráno přišlo tiše. Žádný dramatický zlom. Žádné nové zprávy. Jen světlo, které se opřelo o kuchyňský stůl. A zvuk města, který se probouzel beze spěchu. Uvařila jsem si kávu a stála u okna. Zatímco se Pára pomalu zvedala z hrnku. Bylo to obyčejné ráno. A právě v tom byl klid. Uplynul týden. Možná 2. Čas se rozpadl na drobné úseky, které jsem znovu skládala podle sebe. Pracovala jsem. Chodila na procházky. Potkávala se s lidmi, kteří se neptali na minulost, ale mluvili o tom, co přijde. Život se nevrátil do starých kolejí. Vytvořil nové. Občas se mi vybavila tvář Ivany Novotné. Ne se vztekem. Spíš s pochopením, že některé rodiny zaměňují kontrolu za lásku a jistotu za pravdu. Už to nebyl můj problém. Jejich ticho jim zůstalo. Já jsem si vzala to své pryč. Adam se už neozval. A já jsem si uvědomila, že mi to nepůsobí prázdno. Jen potvrzení. Některé vztahy neskončí hádkou. Skončí tím, že přestanete čekat, že se něco změní. Jednoho dopoledne jsem třídila staré dokumenty a našla poznámky, které jsem si psala v noci po návratu z Brna. Jména, věty, malé postřehy. Zavřela jsem složku a přesunula ji do archivu. Ne proto, že bych chtěla zapomenout, ale proto, že už jsem je nepotřebovala mít po ruce. Vzpomněla jsem si na babičku. Na její ticho, které nikdy nebylo prázdné. Na způsob, jakým dokázala odejít bez vysvětlování. Když poznala, že místo už není její. Tehdy jsem si myslela,
že je to slabost. Teď jsem věděla, že je to dovednost. Neodhalila jsem tu rodinu, abych je potrestala. Neodešla jsem, abych zvítězila. Odešla jsem, protože klid má svou cenu a někdy se platí tím, že odmítnete pokračovat ve hře, kterou jste si nevybrali. Sedla jsem si ke stolu. Otevřela notebook a začala psát nový seznam. Ne plán, ne strategii, jen věci, které chci dělat, protože mi dávají smysl. Bez ohledu na to, jak působí navenek. Venku projela tramvaj a zvuk se ztratil mezi domy. Svět pokračoval. A já s ním. Možná jsem byla podceněná. Možná jsem byla považovaná za tichou. Obyčejnou. Snadno přehlédnutelnou. Ale právě díky tomu jsem viděla všechno, co bylo třeba vidět. A odešla jsem s čistým štítem.